Hned v prvním zápase je váha 56,7, jsou to junioři. Do rohu modrého domácí Daniel Šum. Do rohu červeného přijde jeho soupeř Kirill Soloviov z Ukrajiny. Tady vidíme už soupeře z Ukrajiny. Daniel Šum už nastoupil do klece. Je to první zápas dnešního dne. Celkově se tady na kleci 1 dneska odehraje 26 zápasů, pokud teda nastoupí všichni, pokud se někdo nezranil ve včerejších osmifinálových bojích. Takže si myslím, že se máme na co těšit. Včera jsme tady viděli řadu velice hezkých zápasů, jak v juniorech, tak v seniorech. Dneska tady dokonce uvidíme i ženy, sice jenom ve dvou zápasech, ale i tak. Připomínám, pravidla amatérská, bojuje se tady 3x3 minuty, lokty zakázané, kolena na hlavu zakázané, jak v postoji, tak na zemi. K tomu vám může tady víc říct moje spolukomentátorka Kamila, protože to je mimo jiné závodnice, která nemohla ze zdravotních důvodů nastoupit, takže jsme ji využili aspoň takhle. A teď pojďme do zápasu. Modrý roh, Daniel Šum, domácí borec. Roh červený, Kirill Soloviov, Ukrajina. Identifikace snadná, už jsem to říkal včera, borci ctí barvu rohu kompletním oblečením i chráničema, takže jak pro rozhodčí, tak pro diváky snadná identifikace. Teď vidíme hezkou obranu od našeho českého zápasníka, samozřejmě hezký útok i od ukrajinského zápasníka. Teď takedown, Ukrajinec o něj usiloval od začátku, teď se mu povedl. Musím říct, že zápasníci z Ukrajiny jsou hodně komplexní, ale všímali jsme si včera, že chtějí hodně chodit na zem, v tom postoji tolik nechtějí zápasit. Tak teď uvidíme, jak se český zápasník popasuje s touhletou nevýhodnou pozicí, jestli dokáže něco udělat i ze svého gardu. Zatím Ukrajinec ve výhodnější pozici. Teď ho natlačil na pletivo, samozřejmě to pro Daniela není úplně ideálně, protože tam nemá ten manévrovací prostor. Nepodařil se mu bohužel stát. Danielovi se podařilo vstát, ale Ukrajinec to hned hází znova na zem. Snaží se přejít do téčka, zatím se mu to nedaří. Teď vidíme v halfguardu. Ukrajinec stále hezky tlačí. Teď Daniel sám zkušeně hlavu na břicho, aby mu znesnadnil ty údery, který Ukrajinec chystal. Zase se mu podařilo vstát, ale Ukrajinec to zase bude házet na zem. Už máme po třetí v tomhle kole, zhruba čtvrt minuty do konce. Připomínám, 3x3 minuty, amatérská pravidla. Někomu se může zdát, že někdy rozhodčí zápasu končí předčasně, ale já jsem s ním mluvil, s Honzou Oborníkem. Říkal, že tady se prostě ctí ty amatérská pravidla, takže přece jenom je tam rozdíl proti těm profikům. A zvlášť v juniorských kategoriích. Tak, konec prvního kola. Tohle kolo jde jasně do rohu červeného. Uvidíme, jestli Dan něco vymyslí, nebo respektive jeho trenéři. Tady si můžeme podívat na záběry z prvního kola, z prvního zápasu dnešního dne. Tady se Danovi moc nedařilo. Uvidíme, co přinese kolo druhé. Ukrajinci sem přijeli se silným týmem, je jich tady hodně a kvalita těch závodníků je opravdu velká. Vlastně nejpočetněji jsou tady zastoupeni Ukrajinci a Irové. Mají taky velice početný reprezentační tým.
Jinak oficiální statistiky jsou, že je tady 23 zemí z celého světa a 205 závodníků, ale otázka je, jestli nastoupili všichni, ale já jenom opakuju oficiální statistika, 23 zemí, 205 závodníků, takže myslím si, že pořadatelé můžou být spokojení. Pořadatelé jsou Český svaz MMA v čele s Michalem Hammerschmidem, Jirkou Mulačem a to celé pod záštitou IMAF. Tak, pojďme do zápasu. Daniel bohužel znovu spadl po hezkém kopu Ukrajince, ale podařilo se mu vstát. Kamilo, ty Dana znáš a myslíš, že vyhovuje mu víc boj v postoji nebo na té zemi, můžeš říct? Vlastně vůbec teďka netuším, protože Ukrajinec je velmi silný na té zemi, takže nemám představu. Tak oni, všeobecně ty Ukrajinci, opravdu i včera jsme viděli tady řadu hezkých zápasů a většinou se snažili to rychle vzít na zem, ale umějí i v postoji. Ten box je tam velmi slušný. Daniel zatím víceméně jenom brání. Neviděli jsme, že od něj vyloží nějaký útok. No, on ho Ukrajinec taky k ničemu nepustí, on opravdu vytváří ten tlak. A tak jako ve všech bojových sportech my víme, že na té Ukrajině samozřejmě ta členská základna je úplně jiná než u nás a oni ty kluci jsou víc vyzápasený, je tam větší konkurence, takže to potom může hrát velkou roli. Teďko pokus od spinning backfist od Dana, škoda, že ho netrefil. Mohlo to změnit úplně průběh zápasu. Dan je zase na zádech, pokusil se vstát, krásný přechod, bohužel se nepovedl ten útok. Zase je natlačený na zem ke kleci. Bude se snažit vstávat. Ukrajinec na to, že je to junior, tak hodně zkušený. No, tohle nevypadá pro Dana vůbec dobře. Ale nevypadá na druhou stranu, že by byl otřesen. Zatím ta jeho obrana je aktivní, takže rozhodčí nemá důvod zasahovat. Teď se dostal do velmi nevýhodné pozice. Uvidíme, jestli se z toho dokáže vymotat. Každopádně Ukrajinec Soloviov kontroluje tenhle ten zápas. Zatím je zcela v jeho režii, bohužel pro české barvy. Blíží se nám tady závěr druhého kola, tam závěrečné vteřiny, tak tohle by Dan už měl ubránit. Uvidíme, jestli se pokusí znovu stát. Využije klece. Krásný strh od ukrajinského zápasníka. Bohužel zase se povedlo Ukrajincovi. No, kontroluje tenhle ten zápas. Teď se jenom drží pozici, takže nemá kam spěchat. Tak, druhé kolo za námi. Myslím si, že tohleto kolo vyznělo ještě víc pro Ukrajince než to kolo první. No, tady vidíme, že ze strany Daniela Šuma hodně nepřesné i ten pokus o kop. Je to takový uspěchaný, chce to za něco schovat. A jinak bohužel nechá se natlačit na tu kles, nechá se zhodit dolů. A ukrajinský zápasník vyloženě zkušený. Je to vidět na tom projevu, že i když se jedná o juniora, i když na druhou stranu tady, už jsem o tom mluvil včera, tady juniorská kategorie je 18 až 21 let, takže to není úplně jako třeba v kickboxu, kde je to od 15 do 18. Tady je ta věková hranice posunutá, ale tam vidíme v rohu v českém André Reinderse a Renatu Veseckou. Tak pojďme do třetího kola. Dan by potřeboval něco trefit, teď to zkouší, ale Ukrajinec dobré oko. Hezký low kick ze strany Daniela. Tohle možná by byla jedna ta cesta, ale Ukrajinec okamžitě vrací.
tohle by mohlo fungovat, protože je vidět, že Dan má delší ruce. Teď se mu povedl kop na hlavu, ale Ukrajinec to zase bohužel pro Dana zazbere na zem. A už je zase ve výhodné pozici v téčku. On si prostě tu výhodnou pozici umí vytvořit ten Ukrajinec, což to předvádí v tomhletom zápase po několikáté. Tím během včerejšího dne se tady českým borcům moc nedařilo, postoupili vlastně jenom dva. Tady u nás na jednice vlastně postoupil jenom Vojta Kol. A to byl moc hezký zápas. Tam se mu podařilo krásná páka na ruku, jestli se nepletu. Ano, ukončoval na submisi. Vidíme Dana zase v gardu. Ukrajinec zase šel nahoru. Útočí na něj na zemi. Ukrajinec prostě mu vnutil svoji taktiku. Teď uvidíme, jestli se pokoří o gilotinu. A teď se podařilo i Danovi, ale Ukrajinec má nasazeno. To by se mu nemělo podařit ukončit. Vidíme, jak se s tím Daniel popasuje. To už je v horší pozice, samozřejmě. No, ještě více jak minuta do konce. Naštěstí pro Dana to Ukrajinec neměl dobře nasazeno, nemohl to utáhnout. Teď zase pokus u high kick, jako kdyby ho trefil, tak možná by bylo všechno jinak. Ale bohužel pro něj Ukrajinec má dobré oko a vždycky vystihne ten úmysl toho Dana, včas si povolí a je mimo dosah. Trošku se ponoří pod ten kop a vlastně ten pokus o ten high kick vyjde na prázdno. Ukrajinec zase hezky tlačí, využívá hlavu zkušeně. No, včera jsme tady o tom mluvili s Honzou vlastníkem, že vlastně používat hlavu není jenom myšleno, takže používat rozum, ale opravdu používat hlavu, samozřejmě ne údery, to je zakázáno, ale to tlačení hlavou je velice účinný. Je to velmi nepříjemný pro toho druhého. No, závěreční sekundy, tohle asi Dan už ustojí, ale musel by ho sundat, musel by ho ukončit, tohle na body jednoznačně půjde do rohu červeného a teď to Ukrajinec ještě podepisuje dalším takedownem. Tohle je jasná věc, i když to Dan ustál, ale tohle jde do rohu červeného. Myslím, že jsme dokonce zahlídli nějaký kat u obočí. Tak, radost v ukrajinském rohu, smutek v českém, ale je to sport. Určitě Dana nevidíme naposledy. Nezbytné vyhlášení a tady ještě si můžeme vychutnat důležité momenty. A vidíme ten pokus. Tady to i trefil ten kop, ale bohužel nebylo to dost důrazný, nemělo to tu sílu. A nakonec to Ukrajinec dokonce využil a hodil ho znovu. Tak my půjdeme do dalšího zápasu. Stále ve stejné váhové kategorii junioři minus 56,7, kde do rohu modrého opět domácí borec Lukáš Kaplan. A v rohu červeném teď uvidíme Ira, Kejna McCartna. Tady furt ještě vidíme ukrajinsko-český duel, ale kolem nás teď prošel už český tým s Lukášem Kaplanem. Lukáš Kaplan bude mít určitě výškovou převahu v tomto zápase. Už to vidíme. Tady vidíme se ještě krásně, jak ho hodil Ukrajinec Daniela Šuma.